Dobrý den, přátelé. Máme 11. srpna a to znamená, že je čtvrtek a vy posloucháte ze studia Kalich Svobodného rádia Monitor. Ostatně jako každý čtvrtek, tedy pokud nezasáhne Vismajor. 11. srpna mají svátek Zuzany, což je zase jedno z ženských men, které nemá mužský protějšek, což je vlastně dobře, Protože Zuzana je oblíbeným jménem pro ženu krásnou jako květina. A již bude žena jménem Zuzana přirovnávána k nádherné lilii, magickému lotosu nebo královské růži, vždy bude oplývat jemnou krásou, křehkostí a přitažlivou vůní. Už chápete, proč nemá jméno Zuzana mužský prtějšek. Dovedete si představit takové přirovnání k chlapovi. Já moc ne. Jméno Zuzana je oblíbené nejen u nás, ale po celém světě a všude si je ve výslovnosti neskutečně podobné. Ženské křesní jméno Zuzana má hebrejský původ. Z hebrejského šošanách se překládá jako lilie nebo vodní lilie, lotos a také růže. Z původního hebrejského základu vzniklo i označení pro další květinu Sasanku. Kořeny jména přitom sahají až do Perzie. Jen doplním, že se jedná o 25. nejoblíbenější jméno u nás, nepěj používá 58 827 žen. Vše nejlepší, milé Zuzany, a spolu s vámi jistě popřejeme vše nejlepší i Dulcineám, Filoménům a Filoménám kteří dnes také slaví své jmeniny. Zachováme zaběhlé schéma a vydáme se proti běhu času, i když poněkud zkráceně. Začneme rokem 1492, kdy byl Rodrigo Borgia zvolen papežem Alexandrem VI. Nedávno jsem o tom, co to byl za ctnostnou osobnost na papežském stolci mluvil. A podívejte se dnes. Inu katolická církev je katolická církev. V roce 1804 z habsburských dědických zemí ze zemí koruny České a Uherského království bylo vytvořeno Rakouské císařství a František II. se prohlásil Rakouským císařem. Roku 1805 v Rakouském císařství byla zavedena povinná školní docházka pro děti od 6 do 12 let. Teď trochu techniky. V roce 1882 byla v Praze otevřena první telefonní ústředna. První den měla telefonní síť 11 účastníků, pak došlo k prudkému nárůstu o skoro 200%, neb v prosinci měla ústředna už 30 účastníků. Personál dostal pokyn, aby se ohlašoval s voláním Ha hej! Halo! se ujalo až později. Roku 1914 Francie vypověděla válku Rakousko-Uhersku. V roce 1921 Tomáš Garik Masaryk poprvé přijel na zámek Lány přímo z italského ostrova Capri. A v roce 1945 prezident republiky Edvard Beneš vydává dekret o zestátnění československého filmu. Jen pro zajímavost. První poválečný film Snímek řeka čaruje natočil režisér Václav Keška. A protože na dnešek pro vás nemám žádnou pronostiku, tak ten úvod ukončím tím, že letošní léto bylo podobné tomu v roce 2015 a v Klementinu naměřili nejvyšší teplotu od doby, co ji měří, totiž 35,2 stupně Celsia, ale o pouhý rok později, tedy v roce 2016, pouhých 10,3 stupňů Celsia. V ten rok asi nefungovalo globální oteplování. Tak a skončil nám začátek. A my máme před sebou nějakých 54 minut plavby v mediálních vodách. A začneme komentářem Jana Campbella. Speciální vojenská operace na Ukrajině a bludy. Dodatek k rozhovoru. Nečekané množství dotazů, především k médiích zmiňované námořní invazi Číny na Tajvan, mě nutí sdělit, že ostrov má pouze 14 pláží vhodných pro vylodění mariňáků v rozsahu nezbytném pro čínskou armádu. Kromě toho existují z klimatického pohledu prakticky pouze dvě realistická okna pro námořní operace, konec března, dubna nebo konec září, říjen. Co se týká počtu vojáků, nevím, neumím odhadnout jejich počet. Jeden americký odborník odhaduje, že Peking bude potřebovat asi 2 miliony lidí, aby uspěl na Tajvanu. Jak by tomu nebylo, manévry a demonstrace síly čínskou lidovou osvobozeneckou armádou v dané situaci a ročním období indikují, že k žádné námořní invazi nedojde, že vítězství čínské armády může být draze vykoupeno a proto předpokládám, že vedení Číny bude pokračovat ve hře o čas, který z politického a hospodářského a vojenského pohledu hraje proti Spojeným státům, NATO a Evropské unii. Dodatek k rozhovoru 2. O Ukrajině a dění na Ukrajině, jeho konci a jeho výsledcích a následcích pro Evropskou unii, Gruzii, Kazachstán a poté i pro pobaltské státy budeme slyšet ještě mnoho let. Dnes si dovoluji akcentovat to, o čem se málo hovoří a píše. Proč vojenský konflikt přišel do východní Evropy? Proč má jen velmi málo společného s Ukrajinou a strašlivým utrpením ukrajinského obyvatelstva? Proč má vše co dočinění s Ruskem, jeho prezidentem a současnou pozicí Ruska v kontextu globální politiky a zpomaleného pokroku americké globální hegemonie? Za prvé, od konce druhé světové války byly Spojené státy zapojeny v podstatě do dvou velkých globálních konfliktů, prvním byla studená válka vedená proti Sovětskému svazu a světovému komunismu. Většina z nás ve věku si pamatuje dny, kdy Ronald Reagan nazval sovětský svaz a jeho satelity říší zla. Po celou dobu tohoto konfliktu byly naše vlastní zděděné západní a křesťansky orientované kulturní základy postupně, někdy nepostřehnutelně vyprazdňovány. Někteří z našich nejlepších spisovatelů a filozofů si to všimli, Několika dalším to trvalo, než konečně strhli masku, i když jen nahodile a z větší části nevědomky toho, co se skutečně dělo a co se stalo v USA a západní Evropě. Retorika obhajující západ a jeho tradice v uvozovkách západ a jeho tradice pokračovala, ale realita se radikálně změnila. Například Eliot si všiml, co se děje v jeho díle z roku 1948, poznámky k definici kultury, že my na západě ničíme naše starobilé budovy, abychom připravili půdu, na které se budou moci utávořit barbarští kočovníci budoucnosti ve svých mechanizovaných karavanách. Liberální demokracie jako americký model rozšířený po celém světě byla pro zemi střední a východní Evropy a jejich občany jen jednou z možností. A navzdory horlivosti a hyperaktivitě dominantní americké zahraniční politiky a agresivním nájezdům hrabivě podstračeného a nakažlivě šířeného mezinárodního korporátního kapitalismu ve spolupráci s módním manažerským státem, byl odpor na východě mnohem odolnější než v západní Evropě, kde působila půl století sekulární indoktrinace a ničení tradic a historické náboženské víry. To si brzy uvědomil americký zahraničně politický establishment. Výsledkem uvědomění si rozdílu mezi západem a východem bylo vyústění v to, co nazývám a co ve skutečnosti představuje druhý globální konflikt konflikt a boj mezi národy připoutanými k chapadlům sekulárního globalismu a stále více totalitnímu konzorciu kapitalistů. Po letech pokusů o nějaký spravedlivý modus vivendi ze západem Rusko si uvědomilo, že takové uspořádání nepřichází v úvahu. Proto Rusko si muselo vytyčit svůj vlastní nezávislý kurz a hledat partnery ve světě. Tak se stal nepřítel v minulosti přítelem současnosti Čína. Vzájemně daleké si země, Maďarsko a Brazílie se zblížily. A tak v roce 2009 zrodila se asociace BRICS Brazílie, Rusko, Indie, Čína a Jižní Afrika. V této volné ekonomické a potenciálně zahraničně politické alianci převzalo žezlo znovu posílené a znovu asertivní Rusko pod vedením prezidenta Putina. A bylo to Rusko geopoliticky i strategicky, které bylo považováno za zdaleka největší nebezpečí pro postupující západní globalismus a je tomu tak i dnes, nehledě na různé definice primárních nepřátel ze strany USA. Jinými slovy, Rusové a zejména jejich prezident Putin nepřistoupili na globální projekt. Největší země na světě se nezařadila do řady amerických asymetrických spojenců a loutek především v západní Evropě. Americká zahraniční politika byla po téměř 20 let poměrně konzistentní ve svém cíli donutit vzpůrné Rusko stát se podajným slouhou hegemonistického amerického řádu ekonomicky i politicky. Přitom vojenský konflikt s Ruskem jako konečný prvek nikdy nezmizel ze stolu a byl vždy na stole loutkovodičů americké zahraniční politiky. Snahy rozvrátit ruský stát barevnou revolucí v Moskvě, jako úspěšně se stalo v Kijevě a jinde, včetně gruzínské odbyly si selhaly a byly zmaženy. O tom zda a proč rozhodl prezident Putin o speciální vojenské akci na Ukrajině lze jistě diskutovat a bude se ještě dlouho diskutovat, i když v diskuzi nevidím žádný smysl již kvůli nepoučitelnosti vůdčích elit západu. Na druhé straně zmíněné mince o speciální vojenské akci na Ukrajině je skutečnost, že neokonzervativní globalisté je střábové, dostali příležitost, po které dlouho toužili. Vykrvácet Rusko do sucha. Tak se vyjádřil americký ministr obrany Lloyd Austin. Jinými slovy to znamená dosáhnout na bojišti toho, čeho dosud nebyli schopni dosáhnout ekonomicky a diplomaticky od pádu Sovětského svazu. Podrobení Ruska a jeho integrace do Nového světového řádu. Architekti Nového světového řádu vědomně přitlačili Rusko ke zdi. Tento dlouholetý proces zdokumentovali i bystří západní pozorovatelé jako John Meyerheimer, Richard Sakwa, Stephen Cohen. Henry Kissinger a George Kennan. ti si uvědomili, že Rusko nebude moci dále ustoupit, a tak celá desetiletí připravovaná Ukrajina, sloužící jako pěšák pro americkou politiku změn režimu, a dýka namířená přímo na Moskvu několik set mil od Moskvy, se stala Petry Homiskou pro přisluhovače Nového světového řádu. Kdo neví, nebo si nespomíná, co Petry Homiska připomínám, že se jedná o mělkou skleněnou nebo plastovou kruhovou misku s volně přiléhajícím výčkem, která se používá v mikrobiologii, mykologii a rostlinných biotechnologiích ke kultivaci mikrobiálních, houbových nebo rostlinných kultur. Byla pojmenována po německém bakteriologovi Juliu Richardu Petrim, který ji vyvinul v roce 1877, když pracoval jako asistent Roberta Kocha. Zpět k cílům americké politiky změn režimů. Jejich prosazování i na Ukrajině obsahuje širší cíle, které není dovoleno politicky korektním médiím vysvětlovat, i kdyby to mělo znamenat smrt nebo zmrzačení každého chudého ukrajinského občana a totální zničení jejich země. Takové vedlejší škody se nazývají kolaterální a jsou neoddělitelnou součástí triumfu globalistického projektu a z úspěšných machinací Evropské unie a Světového ekonomického fóra, tedy VEF, k nímž Zelenský přistoupil. Na tomto základě je americký politický establishment od Michemek Conla, National Review a Briana Kilmadeho na tzv. pravici až po Nancy Pelosiovou téměř všechna národní média s několika výjimkami, například také Carlson na levici, jsou plně sjednocena. Existuje však ještě druhý důvod, který se prolíná celou diskuzí o ukrajinském konfliktu jako o velmi reálném spodním proudu a který má mnoho společného s tím, co bych nazval oživením ruského tradicionalismu a jeho historické pravoslavné víry. Jedná se o oživení někdy i militantně konzervativního křesťanského ruského pravoslaví v Rusku od pádu komunismu. A skutečnost, kterou představuje celá řada právních předpisů přijatých Ruskou Dumou, veřejných prohlášení a prohlášení některých zástupců ruských elit a představitelů národa, že v současné době módní zvrácenosti a převrácené morální a náboženské hodnoty a podmínky, které nyní existují v USA a západní Evropě, nejsou v Rusku přijatelné. V závěru zamyšlení nad Ukrajinou si dovoluji připomenout projev prezidenta Putina z 21. října 2021, který přednesl na Mezinárodním diskuzním fóru Valdaj. V otázkách kultury a morálky se projev na povrchu nijak neliší od mnoha jiných projevů a prohlášení, které učinil od doby, kdy se ujal úřadu prezidenta Ruska ale jako schrnutí novinek, které spolu určuje směr vývoje Ruska na dlouhá desetiletí, si dovoluji projev doporučit k seznámení i českým rusofobům pro dobu, kdy si budou muset spitovat svědomí a hledat práci doma, protože za oceánem na ně nikdo nebude čekat. Cituji ve vlastním překladu malou část projevu. Opět pro nás v Rusku to nejsou nějaké spekulativní postuláty, ale poučení z naší obtížné a někdy tragické historie náklady na špatně koncipované sociální experimenty jsou někdy mimo odhad takové činy mohou zničit nejen materiální ale i duchovní základy lidské existence a zanechat za sebou morální trosky kde nejde postavit nic co by jí nahradilo po dlouhou dobu Pár let před svou smrtí v srpnu 2008 Aleksandr Souženicin, ostrý kritik a křesťanská metla západní liberální demokracie, řekla na adresu NATO: Je v procesu obklíčení Ruska a zbavení Ruska jeho nezávislosti jako národního státu. Připoutání Ruska k NATO, které používá násilnou sílu v různých koutech naší planety, aby zasadil semínka ideologie moderní západní demokracie, křesťanskou civilizaci nerošíří, pouze ji ukončí. Není proto divu, že sloupkař Pat Buchanan se ptá, na jaké straně je Bůh v naší obrovské kultuře. Co se týče prezidenta Zelenského, dovoluji si tvrdit, že jeho dny již spočítali Britové a rozsudek nad Zelenským provedou vlastní lidé. Můj předpoklad se zakládá na hodnocení přání, které může mít pouze blázen, nebo osoba pod vlivem drog nebo ve strachu. Jako příklad uvádím přání setkat se s prezidentem si. Mít moc vyhovět mu. Organizoval bych setkání s dvojníkem nebo trojníkem nebo hologramem si. Podobně je tomu s obviněním ex-kancléře že pracuje pro Rusko. Obvinění je mimo představu a pochopení funkce prezidenta státu, které vysí na nitkách Německa, jehož ex kancler je stále občanem. Jako třetí a poslední zmiňují zprávu Amnesty International o narušení lidského práva a válečných zločinů ukrajinskými vojenskými jednotkami, jejich veliteli a vojáky, o které jsem se zmínil v úvodu rozhovoru. Nabízí se otázka, proč mlčí česká odnož Amnesty a nesnaží se podělit českou veřejnost obsahem neutajovaného dokumentu. Proč politicky korektní česká média nevysvětlí snahu odstranit sochu Kateřiny II v Oděse a roli prezidenta Zelenského v této novodobé módní tragédii bez konce? a proč dobrovolně nebo vynuceně odstoupila z funkce vedoucí amnesty na Ukrajině nebo proč po odletu paní Pelosiové našli v hotelu mrtvého vysokého představitele ministerstva obrany Tajvanu. Podle agentury Reuters dne 6. srpna ráno našli v hotelovém pokoji na jihu Tajvanu mrtvého zástupce ředitele vojenského, národního vědeckého a technologického institutu Chung Shang Singh. O Yang nastoupil na Chajvánské ministerstvo obrany na pozici zástupce vedoucího výzkumu, kde dohlížel na raketové projekty, byl na služební cestě v jižním okrese Pingdong. Kdo ví ať napoví. Co očekávat v příštích dnech a týdnech. Ačkoliv se to nikdy oficiálně nepřizná. Hlavní hrozbou pro ukrajinskou státnost nejsou ruské tanky a rakety, ale to, čemu se před více než stolety říkalo opotřebovávací válka. Když se o výsledku konfliktu nerozhoduje na bojišti, ale v kancelářích bankovních a finančních úřadů. V případě Ukrajiny každý, kdo zamýšlí se tam nějakým způsobem angažovat, si musí uvědomit že veškeré zahraniční půjčky, granty, dary, úvěry i jiná finanční pomoc pokryly v červenci 2022 nejvýše 7 výdajů ukrajinského rozpočtu. Z této mizivé pomoci je pouze 18 ve formě grantů nebo bezúročných půjček, za vše ostatní bude muset Kiev zaplatit. Sice v budoucnu ale zaplatit. Otázka je ale, z čeho a čím? Ukrajinská ekonomika je dnes a bude i v představitelné budoucnosti nucená pracovat v extrémních podmínkách. To i proto, že Ukrajina přišla o značná území, vláda nerozumně pumpuje obrovské prostředky do obrany a produktivita výroby klesá jako na černé sjezdovce. Jinými slovy, Ukrajina se proměnila v černou díru, kterou nelze ucpat žádnou zahraniční pomocí. Potvrzuje to zpráva Institutu světové ekonomiky nadace Akademie věd Ukrajiny, která bude oficiálně představena 17. srpna. Nehledě na skutečnost, že nemám originál ani ověřenou kopii originálu k dispozici, dovoluji si napsat, že z údajů vyplývá, že řeči o globální solidaritě s ukrajinským lidem v jeho konfrontaci s nepřítelem připomínají spíše psychoterapii. Ve skutečnosti může veškeré úsilí mezinárodních sponzorů, včetně fantastického Marshallova plánu pro Ukrajinu, pouze oddálit nevyhnutelný kolaps Ukrajiny, protáhnout agónii, ale nezabránit smrti. Snad se doží 17. srpna. Mám tu Gatestone Institute a článek Budoucnost Světové zdravotnické organizace, jehož autorem je pít Hoekstra. Nedávno se sešlo Světové zdravotnické schromáždění, tedy VHA, nejvyšší orgán Světové zdravotnické organizace, tudíž VHO, aby projednalo a posoudilo navrhované změny mezinárodních zdravotnických předpisů. Tento dokument stanovuje právní rámec pro reakci zemí na ohniska nemocí ohrožujících veřejnost, které mohou překročit hranice, a širokou škálu odpovědností VHO za reakce na tato ohniska. Překvapivě to byla právě Bidenova administrativa, která navrhla soubor změn, jež by dramaticky rozšířili působnost a pravomoci VHO. Člen sněmovny reprezentantů Spojených států amerických, nejvlivnější republikán v podvýboru sněmovny reprezentantů USA pro globální zdraví, Chris Smith varoval. Znepokojující pozměňovací návrhy Bidenovy administrativy k mezinárodním zdravotnickým předpisům VHO by generálnímu řediteli VHO Tedrosovi udělili novou jednostranou pravomoc vyhlásit ve Spojených státech amerických i jiných suverénních zemí stav ohrožení veřejného zdraví, a to bez jakékoliv konzultace s USA nebo jiným členem VHO. Konkrétně by Bidenův pozměňovací návrh zrušil stávající nařízení, které vyžaduje, aby VHO členský stát konzultovala a pokusila se od členského státu na jehož území k události údajně dochází získat ověření, čímž by se Spojené státy vzdaly možnosti vyhlásit vypuknutí infekčního onemocnění na území Spojených států amerických a reagovat na něj. A staly by se závislými na úsudku skorumpované a komplikované byrokracie OSN. Tyto pozměňovací návrhy nebyly překvapivě na zasedání VHA přijaty. Místo toho byly budoucí dodatky a potenciálně i budoucí mezinárodní pandemická smlouva odsunuty na neurčito. Někteří prohlásili tento odklad za obrovské vítězství, ale já jsem k tomu skeptický. Domnívám se, že tento odklad bude využit k vypracování a předložení ještě ďábelštějších politik. Nyní není čas na oslavy, musíme být stále ostražití. V lednu 2022 Bidenova administrativa v tichosti navrhla 13 pozměňovacích návrhů, které by měly být projednány ve Světovém zdravotnickém schromáždění. Kongres USA nebyl o těchto pozměňovacích návrzích, které by významně posílili pravomoci VHO informován. Odborníci například věří, že by tyto pozměňovací návrhy umožnili řediteli VHO jednostranně vyhlásit pandemii nebo stav ohrožení veřejného zdraví v kterékoliv zemi, aniž by tato země měla možnost jakkoliv reagovat nebo před jeho vyhlášením informovat VHO, Místo toho by ředitel VHO jednostranně stanovil parametry a základ pro takové rozhodnutí. Podobně jako Americká rada pro dezinformace, kterou nedávno navrhlo ministerstvo vnitřní bezpečnosti, by nyní VHO měla také pravomoc bojovat proti chybným informacím a údajným dezinformacím. Je znepokojující, že vládní instituce a mezinárodní organizace usilují o získání pravomocí a veřejných zdrojů k boji proti tomu, co oni považují za dezinformaci. Je to vývoj, který by nás měl všechny znepokojovat. Je znepokojivé, že Bidenova administrativa má v úmyslu svěřit takovou pravomoc mezinárodní organizaci, která není transparentní nemá povinnost se zodpovídat USA ani nikomu jinému a která katastrofálně selhala, když ignorovala varování Tajvanu o přenosnosti viru COVID-19 člověka na člověka a místo toho se spolčila s komunistickou stranou Číny. A lhala světu o nebezpečnosti viru, zatímco komunistická strana Číny Omezovala cestování v rámci Číny, ale podporovala cesty do zahraničí. Dobrou zprávou je, že tyto pozměňovací návrhy nebyly přijaty. Světové zdravotnické schromáždění nyní v podstatě předložilo pozměňovací návrhy k případnému budoucímu projednání a vytvořilo pracovní skupinu, která má tyto a další pozměňovací návrhy dále rozpracovat a zvážit. A rovněž zahájit práci na nové mezinárodní smlouvě pro předcházení pandemiím a připravenost na ně. Již nyní existují očekávání, co by mělo být výsledkem těchto opatření. Znepokojivé je, že VHO usiluje o přesně ty pravomoci, které jí byla Bidenova administrativa ochotna postoupit. Pracovní skupina expertů OSN již například stanovila, že probíhající mnohostranná jednání o novém mezinárodním nástroji pro pandemickou připravenost a následnou obnovu mají svůj základ v lidských právech. Není jasné, co to vlastně znamená, ale pokud tito odborníci použijí jako vzor skandály prolezlou a neefektivní radu OSN pro lidská práva, tak budeme mít vážný problém. Některé své myšlenky již vyložil například Adar Ponavala, generální ředitel farmaceutické společnosti Serum Institute of India, největšího výrobce vakcín, bráno podle objemu. Požaduje mimo jiné sdílení duševního vlastnictví, globální dohodu o regulatorních standardech a univerzální cestovní vakcinační certifikaci na digitální platformě. Dále vysvětluje, že tyto typy činností by mohly být regulovány mezinárodními organizacemi, jako je VHO. V důsledku těchto návrhů, počínaje pozměňovacími návrhy Bidenovy administrativy, by vedení VHO mělo volné ruce dělat tyto kroky. Samostatně určit, co je pandemie a co je vážné zdravotní riziko. Definovat důvody pro takové označení. Vyčlenit finance na boj proti chybným informacím a dezinformacím. Stanovit rozhodující hodnoty, například lidská práva, které by byly určující pro to, jak se bude pandemie řešit. Definovat způsob sdílení duševního vlastnictví a jeho kontrolu, zavádět a řídit globální regulační normy a vytvořit univerzální cestovní vakcinační certifikaci na digitální platformě. Tyto návrhy však jsou jen špičkou ledovce. V tuto chvíli má tento plán všechny znaky posílení a financování netransparentního, neodpovědného a neodstranitelného molochu. Jen si představte, jaké další plány si tito globalističtí byrokraté mohou vymyslet, až se naplno rozjede proces vytváření tohoto nového monstrózního globálního zdravotnického aparátu. Pro národní suverenitu je zde jen málo místa. A ještě méně se bere ohled na jednotlivce, kteří chtějí o svém životě rozhodovat sami. Ačkoliv jsou vůči těmto obavám někteří kritici skeptičtí a tvrdí, že tyto obavy jsou přehnané, tak se zde nejedná jen o domnělé a vykonstruované ohrožení svobody amerických občanů a suverenity USA. Bidenova administrativa a její spojenci v Evropě a Ázii byli naprosto srozuměni s původním balíčkem pozměňovacích návrhů. Koalici, která přijetí těchto pozměňovacích návrhů zabránila, překvapivě tvořilo více než 40 zemí z Afriky a také Brazílie. Ironii osuduje to, že tyto návrhy nepřijala s nadšením ani Čína, která VHO v mnoha ohledech ovládá. Číně totiž současný model vyhovuje. VHO má omezené pravomoci, a dokud bude VHO pročínské, tak je bude možné efektivně využít ve prospěch Číny. Pokud se vedení VHO postaví proti Číně, může Čína rozhodnutí VHO jednoduše zablokovat. V případě přijetí nových pravidel, neutrálních či protičínských, by Čína byla velmi zranitelná, protože VHO by mohlo jednat jednostranně. Čína si možná myslí, že není potřeba měnit něco, co z jejího pohledu funguje. I přes tento částečný neúspěch se však VHO a její příznivci stále snaží využít celosvětovou pandemii COVID-19 k přijetí těchto a podobných návrhů. Těm, kteří s takovými změnami nesouhlasí, navrhujeme několik kroků, které by mohly pomoci. Pro tvrzení, že VHO v současné krizi spektakulárně selhala, lze uvést více než pádné argumenty je potřeba ukázat na to, jak byly dosavadní kroky VHO spolitizované a jak byla doporučení VHO mnohdy hluboce chybná. Američané musí také požadovat, aby Kongres důkladně prošetřil financování VHO ze strany USA. Toto vyšetřování by mělo být doprovázeno pozbuzováním dalších whistleblowerů, aby odhalili další nedostatky a skandály týkající se VHO. Během probíhajících diskuzí týkajících se mezinárodních zdravotnických předpisů a mezinárodní smlouvy pro předcházení pandemiím a připravenost na ně i ohledně jakýchkoliv dalších netransparentních a nezodpovědných nadnárodních organizací musí američané po Bidenově administrativě i po budoucích amerických administrativách požadovat naprostou transparentnost. Letos se současné administrativě tajnuskářským jednáním téměř podařila další kapitulace před komunistickou Čínou, která by Ameriku vážně oslabila. Také americký senát musí být ve svém dohledu nad smlouvami ostražitější. Je na místě, aby senát i veřejnost začaly být ostražití hned, nelze čekat, až budou tyto návrhy finalizovány. To už bude pozdě. Pro budoucnost každého Američana i naší země je tato otázka kriticky důležitá. Udrží si USA kontrolu nad svým blahobytem a suverenitou a nad blahobytem a suverenitou svých spojenců, nebo vloží důvěru do rukou sprofanovaných mezinárodních organizací? Je nezbytné, abychom všichni pochopili nesmírný význam takového rozhodnutí a rizika s ním spojená. Jen pro doplnění. Autor článku Peter Hoekstra byl za vlády Donalda Trumpa velvyslancem Spojených států v Nizozemsku. 18 let zastupoval ve sněmovně reprezentantů druhý volební obvod státu Michigan. Byl předsedou zpravodajského výboru sněmovny reprezentantů Spojených států. Nyní je předsedou poradního sboru Tinktangu, centra pro bezpečnostní politiku. Teď si dáme Terezu Bornovou. Širší probuzení ještě chvíli potrvá. Na alternativě se často mluví o takzvaném probuzení, tedy o stavu, kdy je člověku různými okolnostmi strhnuta z očí šedivá mázdra, kterou mu na ní hned po narození nemilosrdně transplantovali lichvářský systém naší civilizace. Probouzející se člověk postupně začíná vnímat realitu takovou, jaká je. Je to velmi zvláštní stav mysli, kdy odlupujete další a další slupky lží, které nás obklopují na každém kroku. Vaše vnímání světa se začne čistit a vaše mysl rozšiřovat. Je to jako kdybyste začali loupat cibuly a pomalu se dostávali ke skutečnému poznání v jejím středu. Proces je to strašidelný a často mám z něj slzí oči, ale má v sobě úžasný pocit očištění a radosti z poznání. Poslední dva a půl roku se stav provouzení opravdu rychle šíří. Je to skoro jako světová pandemie a to skutečná. Otrokářský systém totiž vykládá karty na stůl a jeho prohnilosti i prolhanost už je cítit jak hřenský požár, takže to už praštilo přes rypák dokonce i lidi v Praze. Před několika lety chápali parazitický systém globálních oligarchů především desetitisíce Čechů. Teď jsou to podle mě už minimálně sta tisíce a jak se jednou na tuhle cestu poznání vydáte, není cesty zpět. Když se dozvíte, že to, co jste vnímali jako realitu, byly jen stíny na stěně jeskyně a skutečný život vypadá úplně jinak, nemůžete si to porozumění v hlavě jen tak vypnout. Ta rychlost, s jakou se lidé probouzejí, spojují, předávají si zkušenosti a odhalují další a další lži, je něco naprosto nádherného. V mnoha ohledech žijeme v úžasné době, přesto je zároveň šokující, že ten proces neprobíhá ještě rychleji. Imperium lží je svlečeno do naha, ale většina lidí pořád provolává sláva císařovo novým šatům. A je dál oslněna odlesky císařovi holé řičky. Spousta lidí ty lži a manipulaci prostě nevidí. Mají dál přetaženou mázdru přes oči, jsou napůl slepí a jako zombie se zmateně potácejí životem. Vůbec nechápou procesy, které se kolem nich dějí. Někteří lidé jsou dokonce ve zvláštním stavu, kdy už něco začínají tušit, ale nepřekroucená realita je tak šíleně děsí, že brání svůj iluzorní svět pohádek ještě agresivněji než dřív. Většinou jsou to novináři, různí aktivisté nebo progresivní lidičkové, kteří pracují pro nadnárodní korporáty a nadnárodní neziskovky, tedy pro organizace, které jsou hlavními nástroji pro udržování fata Morgany, naší současné falešné reality. A samozřejmě jsou tu i spousty amorálních kryplů, kteří třeba i něco tuší, ale vůbec jim na tom nezáleží. Hlavní pro ně je uválet si v tomto systému co největší kuličku hnoje a mít víc než ostatní děj se co dějí. Těch je bohužel plná naše politika, soudy i vedení bezpečnostních složek. Skupina spáčů a cynických parazitů je bohužel pořád větší než skupina probuzených, a to dost výrazně. Ale skupina spáčů se zmenšuje a skupina probuzených naopak roste – takže záleží je na vás, jestli aktuální proces vnímáte jako optimisté: lidí, kteří prohlédli iluzi z kouře a křivých zrcadel, přibývá jako snad nikdy v historii, nebo jako pesimisté probouzejících se je pořád výrazná menšina a ten odporný systém globální lichvokracie tak dál zůstává při životě. Každý z nás má o průběhu tohoto procesu jasné příklady ze svého okolí. Například, jedna větev naší širší rodiny je celá napíchaná nebezpečnými pseudovaxínami, část dokonce třikrát. K opakování vpichů nebezpečné látky do těla stačila v té rodině jedna jediná aktivní osoba z oboru, která o věci sice nic neví, ale aktuálně je důležitá, protože je přece u jádra problému. A tak tomu musí rozumět. Nové zdravotní problémy, které u nich teď se objevují, vyrážky bolesti kloubů s injekcemi samozřejmě nijak nesouvisí. O čem je současná část operace, která má kompletně zdevastovat naši společnost a ekonomiku, tahle část rodiny také netuší nic. Nesmyslné zdražování je prostě jen náhodná práce několika blbých politiků a Putina. Všechno je jen nepříjemná schoda okolností nic víc. Když jsme je už před víc než půl rokem varovali, jak to bude celé pokračovat a co se na nás všechny chystá, energetická krize, zdražování potravin a pohoných hmot a tak dále, smáli se nám a pohrdavě nás odmávli rukou. Teď najednou řeší to, že v zimě budou muset odpojit topení. Koupili si malá elektrická kamínka, která přesunou vždy do té místnosti, kde zrovna budou. Starší část rodiny se odsune do panelákového bytu, kde je ještě možné drahé energie zaplatit. I tahle část procesu je pro ně jen shodou okolností, kterou má na svědomí zlý Putin a náš ukrajinský premiér Ignorovič Fjelčenko. Všechny procesy, které právě probíhají a mají přinést velký reset a digitální otroctví, bohužel vnímají naprosto kaleidoskopicky. Všechny události kolem nich jsou jako náhodně se střípky z v které spolu nijak nesouvisí a prostě se jen čas od času náhodně přeskupí. Když jim chcete vysvětlit, kdo to ve skutečnosti orchestruje a proč, tak neposlouchají nebo se vám posmívají. Někdy se dokonce i rozčilují, že šíříte nesmysly. To by se přece neutajilo, a to jsou kremelské dezinformace, jsou už takřka univerzální odpovědí, ale i u nich dostává oční mázdra tehliny, chápou třeba, že masová migrace, odkudkoliv, může naší zemi úplně zničit a musíme se jí bránit. Že nejmenovaný konflikt na východ od nás není úplně černobílý, že EU už pro nás je spíš zátěž než bonus. Nebo že naše vláda i část soudů jsou skorumpované až do morku kostí. Jen nechápou kým a proč. Jenže je tu i světlá stránka. To, když zjistíte, že jiná větev rodiny s vámi najednou mluví o tématech, která byste od nich absolutně nečekali. Třeba když zmiňují něco, co řekli nebo napsali skuteční novináři a analytici. Ano, i ti pořád existují, i když v hlavních médiích jsou prakticky neviditelní. Dokázali překonat všechny ústeky a nenapíchali se jedovatou šmakuládou. Začali vnímat, co se děje na obloze nad našimi hlavami, udělali si rozumné zásoby, zdokonalují užitkové zahrádky, do domu si nainstalovali kamna na dřevo jako alternativní zdroj tepla, tráví mnohem více času v přírodě než v supermarketech. Prostě probíjají se stranzu, do kterého nás záměrně uvádí hlavní média, politici, kolaborující umělci, sociální sítě, všudy přítomná ikonografie v ulicích a tak dále. Jinými slovy, dějí se věci naprosto příšerné a děsivé, ale proti tomu zároveň sílí podhoubí pro proces obnovy a uzdravení lidských myslí a tím i celé společnosti. Ještě se bohužel nedá odhadnout, jak to celé dopadne a jak bude vypadat planeta Země za deset let, ale nemá smysl propadat nějaké beznaději. Procesy regenerace jsou nastartovány a snad v budoucnu přinesou sladké ovoce. I kdyby ten proces obnovy trval dekády, tak je důležité myslet na to, že náš život je v rámci celého všeho míru jen pouhé bliknutí. Měli bychom si tedy užívat každý den, každý nádech voňavého vzduchu v lese nebo na rozkvetlé louce, každý úsměv našich partnerů nebo radostné zavískání našich dětí. I přes sílící cenzuru a manipulace je hledání pravdy pořád jednodušší než kdykoliv v historii. Můžeme čerpat poznání i radost z obřího množství kvalitních knih, filmů, dokumentů, obrazů, hudby, soch i staveb. I když jsou obklopeny čím dál tím větším množstvím odpadu, pořád tu jsou a my k nim máme poměrně snadný přístup. Svět je úžasný. Aby to nebylo zničeno, stačí jediné nevzdávat se a dál žít podle svého přesvědčení. Nenechat se manipulovat globálními parazity a jejich impériem lží a strachu. Klidně a s optimismem šířit poznání. Nic si nedělat z toho, jakými nálepkami a nadávkami nás často je stádo vyděšených a zblblých oveček, protože i většina z probuzených lvů byly dřív ovce. Držet bradu hrdě vstyčenou a užívat si každého dne. Protože vy jste ti, kdo mají nejvíc zdravého rozumu a prohlédli jste všudy přítomné lži a korupci jako první. Jste napřed a to jen a jen díky svému vlastnímu rozumu a povaze to vy vedete svoje okolí směrem k lepší budoucnosti a kazíte plány globálních parazitů. A přirozeně sami od sebe, pouhou svou přítomností, každý svým činem i slovem. A to je super. Předposlední příspěvek je z e-nadhled live. Vytváření strachu se daří. Zatčením a převezením na vazbu pánů Tušla a Čermáka, tedy těch výraznějších oponentů covidové a pro ukrajinské mafie, se stalo dalším mezníkem v přeměně relativní demokracie na opětovnou politickou diktaturu. Přestože jejich způsob protestu se mnohým nelíbí, není totiž úplně v souladu s liberalismem na tolerantním přístupem k současné politické garnituře ze strany nás všech, neboť oba pánové nepoužívali uhlazeného slovníku a dovolili si být razantnější v nedávné době covidové, například k ultragrázlovi a předsedovi České lékařské komory Kupkovi rozhodně neudělali nic takového, aby je souce poslal do vazby. Taktéž svými projevy nesouhlasu s ukrajinizací české společnosti a meháním našimi společnými penězi ve prospěch těch, kteří vychytali a často bezdůvodně opustili svou zemi, aby poté zneužili českou vládou nastavené sociální a ekonomické pomoci, oba vyjadřovali názor shodný s tím, který má velká část naší společnosti. Je smutné, že nejhlasitějšími odpůrci režimu Petra Fialy a Vita Rakušana nejsou právníci, kteří by dokázali najít prostor pro podání žalob na zločinné jednání vládní koalice, také na výroky unijních aktivistek Petry Němcové či Markéty Pekarové a Damové. A samozřejmě řadu dalších, například na Šílence a Svazáka Pavla Novotného či Soudruha Edslera, který se naprosto agresivně vyjádřil tak, že by zakázal mít děti příznivcům SPD, trikolory a dalším většinou protiukrajinsky smýšlejícím občanům. Mnohé proslovy a vyjádření jdoucí z tohoto názorového břehu lze jistě klasifikovat tak, že by jejich autoři mohli být předvoláni na policii a skončili by v zápětí před místním soudcem. Jistě, Uvědomujeme si poslaneckou imunitu některých autorů nenávistných projevů, ale i tito státem chránění lidé si musí uvědomit, že nastávají určité funkce, ve kterých je třeba vážit slova. Útok Víta Rakušana na tzv. dezinformátory dostal díky pozorování a záběrům organizace Amnesty International nový rozměr. Podobně jako o vakcinaci a jejich následcích se stále více od skutečných odborníků dozvídáme a zprávy to pro očkované a jejich zdraví nejsou rozhodně dobré, také o chování ukrajinských elit a vojáků se potvrzují dříve prosakující informace. Amnesty International vypracovala analýzu, dle které útvary Azovského praporu a pravého sektoru začleněné do pravidelné ukrajinské armády skutečně zneužívají své vlastní civilisty jako živé štíty a z jejich domovů si vytvářejí palebná postavení. Dále útočí na civilisty v oblastech, kde ztratili nadvládu, tedy na Donbasu a dalších územích hlásících se k ruské samozprávě. Přidejme ještě přímá svědectví zahraničních vojáků ve službách Ukrajiny, kteří dosvědčují inscenaci masakru v Buči, který se ve skutečnosti nikdy nestal. A v neposlední řadě připomeňme, že už v minulosti byl azovský prapor označen v některých zemích jako teroristická organizace a jeho příslušníci, prezentující se nacistickými symboly za nebezpečné pro společnost. Na to se nyní velmi rádo zapomíná. Výše uvedení pánové bojovali nejen proti vládou a prohanými médii prosazovaném přístupu k Ukrajině, ale také proti covidovým opatřením předešlé vlády. Nejde u nich tedy o jakýsi boj proti Fialovi and Company, ale vyjadřují svůj názor rozdílný od politické diktatury, která se k nám po 30 letech vrátila. Vzepřeli se systému a byli jim vybráni k exemplárnímu potrestání, a zneužití k vytváření strachu. Že to funguje je vidět na obou pánech, kteří byli ochotni podepsat revers, ve kterém se zavazují, že ukončí své aktivity. Místo, aby se náměstí okamžitě zaplnila lidmi požadujícími okamžité propuštění aktivistů, vždy jde o zásah do práv občanů na vlastní názor, připravují pro ukrajinští příznivci tzv. Pražský Majdan, kterým chtějí vyjádřit podporu zelenskému režimu. Na poslední akci Ukrajinců vlála zástava azovského praporu a na tričkách účastníků byl nápis v překladu Vše bude Ukrajina, tedy i Česká republika, zatím k tomu směřujeme. Nikde v Evropě nevisí žádné ukrajinské lajky, nikoho ta země nezajímá. Každý si přeje ukončení bojů a dohodu mezi ruskem a ukrajinskou vládou zastupující názory samotných Ukrajinců, nikoli však se Zelenským, který se Evropanů svým neustálným znášením požadavků na peníze a zbraně znelíbil. To i proto, že s pomocí nadále jeho podřízení kšeftují a ukrajinští oligarchové do vládní mašinérie neinvestují. Jsme velkou evropskou výjimkou a stojíme v první řadě nepřátel k Rusku. Ukrajinská krize spěje ke konci. Možná se otevřou obchodní cesty do této země, respektive do zbytku, který zůstane mimo ruskou zprávu, ale rozhodně nebude snadné přesvědčit mozku k opětovnému navázání dobrých vztahů s námi. Tu post Ideologická zaslepenost a krátkozákost současné politické reprezentace jsou do nebe volající. Tušl a Čermák jsou pevnými vlaštovkami, které Rakušanem vytvořená novodobá STB pochytala. Po cvičném rušení webů jde o další ukázku moci a síly, o čem jsme si mysleli, že už se nevrátí. Ne v této podobě. Nynější liberálové jsou stejní, jako byli kdysi komunisté. A tak si tu žijeme. Jsme zmanipulovaní, zlenivěli jsme a nezasloužíme si, aby za nás někdo nesl svou kůži na teh. Chováme se hůře a bojíme více než za vlády komunistů. A dnes skončíme doma, abychom se dozvěděli, jak si stojí ukrajinský, pardon, ukrajinsko-český premiér Fiala v oblíbenosti v porovnání s ostatními premiéry v Evropě? Na to odpovídá výzkumná společnost Morning Consult. Shrnutí přinesly parlamentní listy a já vám jej teď předložím, byť ve zkrácené podobě, ovšem podotýkám, že o to podstatné nepřijdete a pro ten novinářský balast okolo nemusíte smutnit. Vládu Petra Fialy a současnou politickou situaci nesledují jenom domácí agentury pro výzkum veřejného mínění, ale i zahraniční. Současný premiér a Česká republika obecně jsou zahrnuty do projektu společnosti Morning Consult, která měří, jak moc jsou politici u svých voličů populární a také zda země směřuje správným směrem. Nutno říci, její data nejsou pro Petra Fialu vůbec příznivá. Z 22 lídrů se umístil až na úplném chvostu, kde jeho osobu schvaluje 23% respondentů. 7% pak neví a plných 70% ho naopak jako lídra nebere. Fialu tak pojáží například polský premiér Mateusz Moravěcky, se kterým souhlasí 26% respondentů nebo dosluhující britský premiér Boris Johnson se 27%. Nejlepší hodnocení má indický premiér Narendra Modi plných 75%. K Indii má ovšem společnost Morning Consult dovětek, že její vzorek respondentů reprezentuje tu část populace, která umí číst a psát. Fialu poráží i Emmanuel Macron nebo Olaf Scholz, kteří mají podporu alespoň jedné třetiny respondentů, a také americký prezident Joe Biden, který je jinak považován za neoblíbeného. Kromě toho stránka také nabízí historii souhlasu a nesouhlasu s osobou premiéra. Petra Fialu začala společnost Morning Consult sledovat v lednu 2022, Kdy začínal v pozici, kdy ho podporovalo 32 respondentů a nesouhlasilo s jeho osobou 45 Zbytek byl nerozhodnut. Raketový vzestup zaznamenal Fiala po začátku invaze, tehdy se křivky nejvíce zblížily a s Fialou souhlasilo 41 respondentů a 44 nesouhlasilo. Tato euforie poměrně záhy opadla. Přesto se Fiala v průměru držel nad 35% až do konce dubna. Od té doby však začala jeho podpora setrvale klesat, na konci května poprvé se stoupila po 30% a od té doby má stále sestupnou tendenci, která vyvrcholila 2. srpna, kdy má podle dat společnosti již zmíněných 23% souhlasu a 70% nesouhlasu. Na závěr má společnost k dispozici také data o tom, zda si respondenti myslí, že jejich země směřuje tím správným směrem. Vzhledem ke všem předchozím číslům nebude asi překvapením, že si Češi nemyslí, že jejich země jde tím správným směrem. Dodejme, že Češi byli skeptičtí už od začátku měření a počet těch, kteří si myslí, že Česko nesměřuje správným směrem, byl v poměru 2 ku 1, 67 ku 33. Nyní, po sedmi měsících měření, jsou to však 4 ku 1, plných 80 nevěří, že se Česko nachází na dobré cestě. No, co bych k tomu dodal? Základní chybou té společnosti Morning Consult je to, že dělala ten průzkum u nás. Kdyby ho udělala na Ukrajině, tak bude Fiala jasně nejlepší a překoná v popularitě všechny velikány Evropy, včetně Lejnové, Timmermance a Jourové. V žádném případě ale nechci panu premiérovi škodit, jen mám pocit, že on je ten přesný typ člověka, který se vždycky dobře učil, měl samé jedničky, nikdy se nepral, netehal mouchám křidelka, zkrátka a dobře nikdy nic neprovedl ovšem taky se nikdy s nikým nekamarádil, lépe řečeno nikdo se nekamarádil s ním a vlastně ho ani neměl rád. Já ovšem k němu zaujímám neutrální postoj, protože nevím jak kdo, ale já osobně si rád pouštím jeho projevy. Vypnu zvuk, sleduji signály a mám krásný pořad, cvičte s námi. Jen si myslím, že vrchní čučkař čekatel by měl přijít s návrhem, že respondenti tohoto průzkumu by měli být vyzváni k podání vysvětlení na policii. Tam pak vysvětlí, že byli pomílení a tudíž dobrovolně podepíšou vázací akt. No a fialová popularita vzroste na pravdivých 150%. Na druhou stranu je opravdu překvapivé, že dostal i tak krásných 23% nejspíš musel té výzkumné společnosti něco šoupnout nebo slíbit, třeba dotace, aby čtvrtinu toho průzkumu udělala mezi momentálně opožděnými, i když i tady chybí 2%. Myslím, že by měl fialový Péťa využít svého současného evropského postavení a tím vlastně celoplanetárního vlivu a těm dezinformátorům spoza oceánu, těm Morning Consult, zatrhnout čířit u nás ty lživé a z prstu vycucané údaje a tím poškozovat tak slibně nastartované směřování České republiky. Proč jen mi na mysli vytanul král Augiáš a něco o čištění jeho chléva? Závěrem se ptejme, kdo nám takovýho mamlasa zvolil? Nebo že by byly volby cinknuté? Zatracený Putin a Číňani. A klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek vše. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi až do pondělí loučí ovšem dáli bůh a cenzor Ivan Votava. Nasledanou.